Ahoj, já jsem Andrá, tohle je David, jsme právě na Hip Hop Campu a ty sleduješ News from the Streets. A ty bys měl ocenit lajkem to, že jsme se pustili tady do toho teritoria, do polského kempu. Není to prdel, tady umírají lidi každý den. Viktor Šín a jeho novej single Nescafe je tady. Dá ho naživo na kempu, kurva! Ale tohle není soud, popisuju tenhle proud. Říkám, co vidím a nad republikou vidím smoke. Oceán myšlenek je vyschlej, lidi čumějí na svět přes display. Vidíš mě na t-show, nejsem si jistý, jsem čistý, očištěn, co nahrál jsem mixtape. Jsem vypnul ten systém nesnáším vidět, co si myslej. Už i Ment se pustil do reakcí, natočila bych na to taky reakci, ale někdo by mohl natočit reakci. Kdyby 21 byl tvůj učitel. Ne, to nechceš. Oh, okay. Well, anyways, thank you for helping me out with my math earlier. And, you know, a little nervous about the SATs coming up. And I was thinking that maybe we could just go over the basics today, and then I could start with some... Shut your dumb ass up and shit the f*** down. Takhle se dá ze starého notebooku vyrobit stylový server. From all angles, this combination of wood and aluminium looks really striking. And it's very unique for a computer. Some of its design elements are actually a result of its internal workings. Adele Vek dala rozhovor s Adelem. Možná, že Adel přijde i na kemp. A ten se odohral na turnaji Octagon 3 v Prahe, takže můžeš nám po zápase povedat, protože byl naozaj zaujímavý a veľa lidí zaujímalo, co se stalo v tom druhém kole, tak můžeš nějak zrekapitulovat tvoje pocity z tohto zápasu. No takže OK, začneme tak, že mal som tvrdú prípravu, čo som bol aj s Iliom na kempe v Tajsku, Švédsku, v Tatrách. Tchoř Ragnarok ukazuje nové záběry v dalším traileru. Destiny has dire plans for you, my friend. I have dire plans for Destiny. Daniel Craig oficiálně potvrdil, že bude hrát Bonda. Bude to ale naposledy. Charlie XCX zveřejnila behind the scenes z videoklipu Boys. Partnerský problémy Kylieho a LeBron jsou sparodovaný do klipu od Eminoše. Eminema pro kretény. I'm wondering why I asked for a trade at all. I scored 40 in the finals, but I can't please LeBron. Já ještě umr chtěl, abychom natočili nějaký vtipný outro. Tak já nevím, to, co to mám udělat. Já se na to sem dám tričko. Tebe. No, to bude. To máš pravdu. Odkazy na všechny informace najdeš dole v popisku videa. Sdílej, komentuj, lajkuj a já se budu omluvit.